Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a tentokrát to budou oblíbenci za červenec. Fakt nemůžu uvěřit, že už je jako zase srpen. Strašně rychle to uteklo. Ach jo, hrůza. No a mám tady zase teda pár oblíbenců. Tentokrát teda jako fakt, že pár jako... Já nevím, no, já tenhle měsíc jsem nic jako... úplně extra oblíbenýho neměla, nevím, no. Pár věcí tady jako mám, ale fakt jako... bude asi hodně rychlovka. No, takže začnu tady tím sprejem od Essence, který je úžasně vonavej, takovej sladoučkej, letní. Jo, fakt úžasně to voní, já to vždycky stříknu jen takhle tady na začátek ruk. A prostě furt to celý den to cítím, krásně to voní, vydrží to hrozně dlouho vonět. Fakt jako, teď je to moc. Fakt jako voní to celý den. A je to úžasný a je to tady ta limitka Beach Cruises a já nevím, jestli už ti prodávají, možná jo, fakt nevím. A je to teda sluní Like a Day in Paradise, což mi fakt hodně řeklo. Dál tady mám pěnu na holení od Balei, ale je teda jako pro muže, ale mně právě přijde úplně skvělá, rozhodně lepší než nějaká taková ta dámská, protože tady to stačí fakt úplně malinkatý bobeček a udělá se z toho fakt úplně mohutná pěna. A než obědu celou nohu, tak prostě ta pěna nezmizí. Na rozdíl třeba od těch, co jsem používala taky, třeba od Balei nebo od Isany jsem používala, tak to sice jako použiju to hodně, málo to pění a ta pěna prostě na těch nohách nezůstane, než prostě to celý oholím, ty nohy. A tohle jo, fakt stačí malinko pěna jak prase. Jo, má to, jo, tady mi to taky zase trochu pění. Nevoní to nějak úplně jako chlapsky, taková neutrální vůně. Je, a ty nohy jsou potom fakt strašně krásně jemný. Nevím prostě, takže začnu asi používat chlapsky pěny na holení. Je to větší, myslím, že to není ani nějak... Mě to teda dala mamka s tím, že taťkovi to nevyhovuje, protože na fousy už je to zase asi moc jemný, ale na nohy je to úplně perfektní. Takže... můj nový oblíbenec. Dál tady mám teda krém kozí mléko od Žijaj, který je naprosto úžasný, nejlepší krém, jaký jsem kdy teda měla. A já bych chtěla, aby byla v obraze. Tak. Nejlepší krém, který jsem kdy měla, strašně krásně voní a ta hydratace je úplně božská. Kdo máte suchou pleť nebo prostě máte rádi takový ten pocit, ty úplně jemný, fakt krásně hydratovaný pleti, tak tohle vám tu pleť takhle nechá. Úplně nádherně to voní, je to taková úplně jemňoučká konzistence, není nějak hutnej a ani není nějak masnej, ale úplně úžasně hydratuje, fakt nádherně a ta vůně je taky božská. Určitě si pořídím další, protože lepší krém jsem zatím jako neměla. Ani ten od Garnieru, ten byl sice super, ale když teďka jsem ho vyzkoušela po dlouhý době místo tady tohle, není to až tak skvělý jako tenhle ten. Takže k tomu se určitě vrátím, protože je vážně úžasný, nejlepší. Dál tady mám teda deodorant, já nevím, jestli jsem ho neměla už v minulých oblíbencích, nejsem si teďka jistá, ale vzala jsem si ho. A je to tady ten deodorant od Rexony, tady ten s tou takovou kraječkou, a je to Clear Pure, nějak prostě deostick antiperspirant, nemá to v sobě alkohol, jo, strašně krásně to voní a dlouho to vydrží. Nevím, jestli se potom míň potím, to já zase jako nějak jako nesleduju, nevím, spíš jsem to jako nesledovala asi tak. No, prostě takhle vysouvací. Pak tu mám nejúžasnější štětec na make-up, je to Elf Small Stipple Brush, je to tady tenhle ten, no prostě takovýhle má štětinky, jo, krátký. To bude asi lepší. Proč jsem zaostřuju furt ty dveře? Tak, takovýhle štětinky to má. Strašně úžasný, jemňoučkej, krásně zapracuje make-up do pleti, rozetře, nedělá šmouhy, prostě je to jako rychlý. Úžasný štětec, fakt, a nanáším s ním teda i bronzer. On se strašně krásně se to s ním prostě rozblendí.
nenanese to takovou tučnou vrstvu. Nevím, co bych ještě řekla, prostě fakt skvělej. A co ještě, jo, ještě korektor s ním zapracovávám. Úžasný štětec. Tak ještě vám ho ukážu takhle zblízka. Je trošku špinavý, musím ho vyprat. No, pak tady mám linky. Jsou gelový a jsou od Umy. Tady tyhle ty černý. Černý. A když se to rozdělá, tak jsou takhle krásný černý. Dobře se nanášej, nejsou nějak hutný, jsou takový akorát, dobře se rozdělá, nežmolkujou se. Mám je teďka na oku. Což nevidíte, protože si ten foťák dělá, co chce. Když tak mi řekněte, jestli je lepší, když mi to takhle samo zaostřuje, když něco přiblížím a pak občas jsem třeba rozostřená. Nebo když jsem zaostřená jenom já a ty věci vůbec nevidíte, když vám je přiblížím. Nevím, mně tohle přijde lepší, že když o těch věcech mluvím a můžu je aspoň ukázat prostě, že to zaostří, když je takhle přiblížím. Kdyby se to jako teďka zrovna povedlo, jo? Takhle, když se mi to zaostří. Jestli je lepší, když se zaostřují ty věci a já občas jsem prostě takhle, ale pak se třeba zaostřím. Nebo když jsem zaostřená jenom já a věci, ne. Nevím, mně tohle přijde lepší, že prostě víc vidíte ty věci a teďka jsem našla dobrý pozadí, kde teda zaostřuje i mě a ne věci za mnou, jako třeba když jsem točila u stolu. Takže tady to bude možná lepší. Světlo asi taky se mi zdá docela dobrý tady. Dobře se tu sedí na zemi. Myslím, že pozadí není nějak rušivý. Takže, když tak řekněte, mně se to takhle zdá docela OK, tak zkusím když tak točit za tím chvilku tady, než se mi to zase přestane líbit. Jo, takže to byly linky od Umy, v odstínu Black, nečekaně. No a pak to mám, a jo, a ty teda na naším tímhle štětcem, který byl teda od linek gelových od Maybelline, který teda nejsou až tak dobrý, mně přijdou takový málo černý a jsou strašně jemný, že jako nejsou moc pigmentovaný, nebo já nevím, prostě něco se mi na nich nezdá a používám teda tady tenhle ten štěteček. O bože. Tady tenhle ten štěteček má takhle úzký hrot a fakt linky se s ním moc pěkně nanášej. Tak. Ten používám na ty linky. No a poslední věc, kterou tady teda mám, je báze pod oční stěny od Elfu, je to Glitter Primer. A vypadá to takhle a dělala jsem na něj už i recenzi na blogu. Můžete si přečíst, já vám to dám do odkazu dole. Jo, takhle má takovýhle aplikátor. Úžasná, úžasná báze. A prostě fakt ty stíny jsou s ním mnohem víc pigmentovaný, díl vydržej, neslévají se prostě v záhybu. Nevím, dělala jsem tam právě svůj, když jsem zkoušela matnej stín, tak jsem ho zkoušela prvně jenom takhle prstem a to jako skoro nic, takový poprašek a teď jsem dala tu bázi a bum, taková fakt tmavá čára. Fakt, ta báze je úžasná. No a tohle je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo, že třeba něco taky vyzkoušíte, určitě doporučuju tady tuhle tu pěnu na holení, je úžasná a fakt jako, já myslím, že ho budu mít ještě tak na rok, protože tam ty malý mě vždycky vydrží fakt i tak dlouho, já toho nepoužívám moc, no a tohle mi vydrží asi tak ještě 10 let. No, tohle teda bylo všecko, já se s vámi zase těším u dalšího videa, mějte se krásně, zase příště, ahoj!